Strana 13 je nadepsána opakování čísla zakončená nulami, násobení a dělení. Tak se na to podíváme na úvodním žlutém rámečku, násobení a dělení. Desetistem, tisícem, desetitisícem a statisícem. Tak jak násobíme? Jo, je to jednoduché. Pokud má desítka jednu nulu, tak ji k tomu prvnímu činiteli připíšeme. 6 krát 10 rovná se 60. Za 6 1 0 6 x 100, tady jsou dvě 0, rovná se 600. Dvě 0 jsme připsali. 6 x 1000 rovná se 6000, tyhle 3 nuly přišly sem. 6 x 10 000 rovná se 60 000, 4 0 za 6. 6 x 100 000 za 6 je 5 0 600 000 dělení. Obdobné je jen, že odebíráme, pokud má desítka jednu, 1 0 pryč sdělence 0 ustovky a tak dále, takže 900 tisíc děleno 100 pryč, rovná se 90 000 900 tisíc děleno stem, rovná se 9 000. dvě 0 jsme dali pryč, 900 tisíc děleno tisícem, 900, 900 tisíc děleno 10 tisícem, rovná se 90 a 900 tisíc děleno 100 000 rovná se 9, všech 5 0 šlo pryč, takže si se půjdeme podívat na první cvičení. Přečteme si zadání, vypočítejte a jdeme počítat. 800 krát 10 násobíme 10 má 1 nulu, takže 800 s jednou nulou rovná se 8000. 800 děleno 10 dělíme, odebíráme nulu, rovná se 80. 8321 krát 100 přidáváme dvě nuly, takže to bude 832 tisíc a 100. Tady jsou ty dvě nuly. Úloha B. 300 tisíc děleno 10 tisíc. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. Pryč rovná se 30. 30 tisíc děleno 10 tisíc, takže to jsou 4, nuly. Pryč a to mi tady zůstává ta trojka pozor násobení, nepřehlédnout počet těch teček, 3000 x 100 za 3000 dvě nuly, takže to máme 300 000. Jo, 1, 2, 3, 4, 5, 0, ano. C, aj, 82 krát, které číslo rovná se 8200, Pomůže nám dělení takhle, takže to je 8200 děleno 82, 82 děleno 82, to se rovná 1 a dvě nuly k tomu. Máme 100, 7000 děleno 70, tak to si tady pomůžeme. Taky, ale samo si pomůže dělení, takže to máme 70 děleno 70, 1 a dvě nuly k tomu. Taky 100, 56 krát, které číslo rovná se 560 tisíc, takže takhle dělením, to je 1 a 4 nuly k tomu, takže to máme 4 nuly má 10 tisíc. Tak, takhle kterým číslem vydá stovku, abych dostal číslo 4200, pomůžeme mi dělení. Dělím stovkou 20 pryč 42, krát 100. Jo, to vychází. Které číslo vydělím 10, abych dostal 380, pomůžu si násobením. Násobím 10, 0 k tomu, takže to je 3800. Děleno, jo, zpátky jsem to ještě zkontroloval. Tak, které číslo vynásobím s abych dostal 3000, ze zadu dělím. 3000 děleno s tém, dvě nuly pryč, 30. Jo, je to tak, doufejme. Ale já si myslím, že si musíme věřit, to máme dobře, tak, tak, 10 000, všechno zkontrolováno, takže jsme si zopakovali násobení a dělení čísly, které jsou zakončeny nulami.